jo, mami, a teď už to konečně vyklop. Já vím, že si něco z mýho udělala, protože od té doby, co jsme byli na tom dvojitým rande, jak si tam byla i ty a radila si mi, tak přece zmizela. Řekni, jak to je. Jo, mi promiň, ale zrovna tu mám hodinku na kytárku, nevidíš, jak trénuju. Mami, zahoď tu kytaru a řekni mi, kde je mi, a snažím se jí dopsat, dovolat a prostě mi neodepisuje, bojím se o ní. Ale prosím tě, proč by se zbudí bál, je tu nějaká cizí holka, já jsem aspoň tvoje rodina. No super, mami, ale mně se tak zdá, že mi to jako úplně nepřeje s těma holkama, že schválně si udělala, aby zmizela. No, ale prosím tě, kdo říká, že zmizela, nevěř těm zprávám. Ty si to jako nepamatuješ, co dávali v těch zprávách? Mami, vyklop to, já vím, že v tom máš prsty. No a co si myslíš, že jsem si udělala? Co si myslíš, jako že jsem ji narvala do auta, odvezla ji někam do jeskyně a tam zavřela? Jongli, přemýšlej, jsem přece normální, ne? No, to máš pravdu, mami, tohle by si přece nedovolila. Já vím, jako že děláš někdy přehnaný věci, ale tohle už by byl extrém. Jo, máš pravdu. Nemůžeš mi třeba pomoct najít nebo něco? Jongli, to je ztráta času. Holky se ztrácejí každý den a hlavně. Jsme tady spolu. Ach jo, já jsem tu mi uměl hrozně rád a chybí mi. Dobře, půjdu si radši zahrát na počítači a třeba na ní zapomenu, že jo, mami? Ale jo, to je výborný nápad. Dobrý, takže jsem to zase vyvázla. Jo, Jongli, by si dorad. No dobře teda, mami. Fuh, to je fakt hrozný, já nevím, co je s tou Mijou. Ale ani její táta vůbec neví, dokonce i ten už se ptal na policii. Doufám, že ji brzo najdou. Zrovna jsme se k sobě tak hodili, byla to tak fajn holka. Já, konečně jsem venku. Junglesová mámo, jen počkej, pomstím se, pomstím se. Já, to je paráda, hezky jsem si zapařil a počkat. Zrovna jsem zapala internet a cože? Mija se vrátila. Konečně pro vás máme nějaké pozitivní zprávy z města Brugavenu. Tato dívka Mija se dneska našla. Před týdnem byla prohlášena za mrtvou a dnes jsme zjistili, že je naživu. Doufám, že jste stejně šťastní jako my. Mami, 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 slyšela si to? Mija je naživu. Počka, zavřená v jeskyni. Nemluvila o tom máma náhodou? To bude asi nějaká halus nebo něco. Mami, Mija je naživu. Prý se jí nic nestalo. A to už fakt byla pohřešovaná za mrtvou. A sakra, ona tam nezdechla? Jo, jo, vy, co mám radost. Není tady mrcha? No tak to bychom je měli navštívit. Kde mám Ganu? Že jo, mami, to je úplně superový nápad. Budeme je hezky přivítat a já jí musím hnedka dát najevo, že mi hrozně chyběla a že jsem se jí snažil najít, i když někdy jsem teda hrál ten Roblox. No jasně, Jongli, jdeme. Mami, a na co máš tou zinku? Proč si bereš zbraň? Dejte to, já mám nahavraný, oni ty tady hrozně lítají a potravujou mě, víš? No dobře teda, jdeme za tou Mijou, já už se tak těším. A sakra, já jsem úplně nahraná, ty ta Maruna ví, že se mi tam zavřela. Musím to nějak zahrát do auto, no to je jasný. Mami, kde máš auto, ty tady vždycky parkuješ a ty tady není? Dejte, Jongli, kam si ho dala, no jo, tak to asi nikam nepojedeme. Ale mami, ty máš vždycky tady někde poblíž auto, tak ho rychle najdi, já už chci být tu my, prosím. Jejda, teď se rozbolila ještě hlava, to je fakt schoda náhodou, to já takhle řídit nemůžu. Ach jo, mami, no dobře, já to odřídím a navíc tamhle je auto, kdy ty jsi ho nechala tamhle. No tak to nevyšlo. Tak dívej, mami, nasednu teda do auta, jedu. Ne, tohle vozidlo bude řídit jenom Junglesova máma. No dobře teda. Tak, zahrajeme to hezky do auto, Jongli, takže hezky ty pojeme za Marunkou, jo. Jo, mami, však ona je hnedka na pro... Mami, mám... Co vyvádíš, ježišmarja? Už se ani nepamatuju, když jsi to takhle napálila do bazénu. Ach, starý dobrý časy, Jongli, když jsem to tam hezky posílala, víš? Ach jo, mami, já jsem myslel, že už ti to dávno přišlo. A co teďka, když je to docela dálka? Ale Jongli, já bych se na tu Marunu fakt jako vyprdla, ono to nemá smysl s ní. Tak víš co, mami, já tam půjdu sám, ale počkej, ty si to slíbila. Ona určitě bude šťastná, když tam přijdeš taky, tak pojď. O sakra, ještě jsem si vzala tu Ganu. A Mio, Mio, jsem tak strašně šťastný, že se ti nic nestalo. Lásku mýho života. Mami, co to máš na sobě? Ty vypadáš úplně jak divně. Já vůbec nevím, o čem jako mluvíš, chlapče. Tohle nosím vždycky, když jdu na návštěvy. Co? To teda nenosíš. Máma je dneska nějaká divná. Od té doby, co se vrátila Mia, tak máma fakt je úplně jako vyměněná. Na Jongli, je, už jsi tady. Tak jsi mi chyběl. Je, ahoj, Mio. Ježiš, ty jsi tak chyběla taky. No mami, ty jako nepozdravíš? A super se prozrazila. Takže vy jo, to se tady ještě opovažujete se vrátit po tom, co jste mi udělala. Co se to děje? Jak udělala? Mami, vysvětluj. Já o ničem nevím, teda jako jo. Tohle masku nosím normálně. Však jste mě vyzavřela do té jeskyně. Tohle budeme řešit na policii. Co mami? Děláš si srandu? Já jsem si myslel, že to bylo jenom vtip, jak jsi o tom mluvila. Takže ty jsi tam jako fakt zavřela? Jo, zavřela. Byla jsem tam za týden. Dva týdny, ty jsi skoro trhla rekordovčino. Hele, Jongli, víš co, pojď hezky.
taky ke mně s touhle zlou ženskou, která je nebezpečná, už přece nebudeš, ne? No, upřímně, mami, Mia má asi pravdu. Když tady nebohý holky zavíráš někam do jeskyně, tak co bys třeba udělala mým dětem? Co to mele sakrály, už jsi ještě dítě, proč mluvíš o dětech? Ježišmarja, já bych se děti bojím. No, ještě k tomu. Víš co, mami, běž si domů sama a já na to kašlu, já zůstávám s Miou. Tady se aspoň budu cítit bezpečně, navíc mama si brala ještě tu zbraň. Ne, tak nashledanou, Junglesova mámo, to vám moc nevyšlo. Naopak, ty marunko, Ježišmarja, mami, žádná střelba, běž hezky domů a v klídečku odejdi, jo? Já to tady s Mijou vyřeším. A to jsem ještě teda neviděla, no dobře, měj se, papa, ještě ti budu chybět, No a už je fuč, Megira. No jako promiň, Mijo, ale asi jo, co ti to jako udělala? A co dělala v té jeskyně, jsi v pořádku? No ale moc nejsem, bylo to hrozný, tma, nic jsem neviděla, měla jsem hlad jen tak, tak jsem přežila. Jo, Mijo, to je mi hrozně líto. Tak já jsem rád, že už jsme konečně spolu a že už se ti nic nestane. Jo, s tebou se cítím v bezpečí, to neboj. Chaurám, divo se stejně vždycky vrátí. Určitě už teďka se trápí hlady. Počítě, že tam určitě nemá. Mě to je úplně jasný. Ten ještě bude prosit. Ne, čem kdy vypadáš nějak hladově? Udělala jsem ti tady dvě kuřecí stehínka, snad ti budou chutnat. Když tak ještě ti přidám, neboj. Cože, kuřecí maso, paráda. To je skoro jako mámy. Ještě mi tady chybí počítač a normálně bych tady zůstal. Tak to až uvidíš nahoře. Co nahoře? Povídej, co tam je? Počkej, cože, ty to je z Brusu nový počítač, totálně najetej. To ten Roblox normálně povalí na play výkon. Kde jsi vzala takový stroj? To tady mám jen tak, víš, můžeš klidně na něm hrát, já ho totiž nepoužívám. Ty kráso, no jasně mi jo, tak to je paráda. Mama mi vždycky dává na Roblox jenom hodinku a potom musím cvičit a dělat další věci. Tady to budu mít jak? Já tady si hraj klidně celý den, teď tady je úplná svoboda. Jo, ta Mia je úplně skvělá. Jo, tak díky mi, jo, měj se. co? A to se mi jako teďka nebudeš věnovat? Ne, teďka se určitě budu věnovat Robloxu minimálně 10 hodin a potom se ti třeba ozvu. No dobře teda, no, tak ahoj. Tak tohle je skvělý, to je ještě lepší než u mámy. Mě už se za mamu ani nechce, teď tady můžu hrát Roblox a ještě mám hnedka na vaříno, paráda. A sakra, tohle nesvědčí nic dobrýho, pustila ho v počítači a ona ještě umí vařit. Na sakra, měla jsem tu jeskyni zavolit buldozérem, no. No počkej, Marunko, hihi. Tak paráda, Mio, zrovna jsem si tady 10 hodin zapařil Robloxik úplně easyčkově. A co budem dělat teďka? Ne, Džungli, dělej si, co chceš, máš úplně volnou ruku. Tyjo, to je svoboda, mama mi vždycky všechno přikazuje, nakazuje, že mám uklízet a já nevím co. A tady nemusím nic dělat, to je naprostá paráda. Takže Džungli s Marunkou odpočívají. To je přesná chvíli, kdy to můžu překazit. Ale musím nahodit ninja mod, že jo, abych se tam dostala tajně. Já, mě pomaličku, šmejdičku. Ninjovská Džunglesová máma je tu. Ne, ale dáš si něco, Džungli. No ale v klidu, mi jo. Budeme teďka sledovat chvíli Netflix, to je paráda. Nikdo mi tady do toho nekecá. Jenom uvidíme, špejdičko. Až se ti rozbije počítač, jak tady dlouho vydržíš. Tak a jsem tady, FBI. Počkat, co? Tenhle Brajgr, teď u mě má tři počítače. Tak, pořádně to rozstřískáme, tak. Rávinem, blbej. Tak, jo. No nic, Mio, já si myslím, že si ještě půjdu chvilku zahrát. Stejně už vypla televizi a co budeš dělat ty? Já třeba budu uklízet, neměj strach, Džungli. Tak jo, klidně se tady starý o domácnost, já si myslím, že to je určitě důležitý. A já si jdu pořádně znova. Co to? Kdo mi co udělal s počítačem? Doufám, že tohle není jediný počítač v baráku. Já teda nevím, jo, ale proč z něj normálně blafuje oheň? Tohle mi přijde nějaký divný. Já jsem s ním určitě nic neudělal a hlavně si myslím, že Roblox ho tak nepřetížil, aby hořel. Každopádně takhle tady už jako nevydržím bez počítače. Budu muset odejít. Hele, mi jo, nezlob se, ale já už asi půjdu domů, protože ten tvůj počítač se rozbil. A já potřebuji prostě hrát. A co, Džungli? A ten byl ale novej. Ne, a už začínají problémy, no jo. To znamená jedno. Ještě se vrátí a Maru na ukopli do zadku, že jí rozbil kompel. Ten počítač ten Roblox zvládal úplně v pohodě. Já za nic fakt nemůžu. Ježíš, v pohodě, Džungli. Však já tady mám ještě super notebook. Dívej. Co? O čem to mluvíš? Ne, dívej, klidně si ho vem a hraj si dál. Úplně v pohodě. Masakra, tak tohle jsem nepředpokládala. Já to Marunu se nezničím. Ty jo, Mio, ty jsi tak skvělá. Kdybychom nebyli tak mladí, tak si tě snad rovnou vezmu. No, když už jsme u toho, Džungli, tak to jsem přesně chtěla říct. Džungle si od Džunglesové mámy. Vezmeš si mě? What? Počkej, a nemá tohle spíš jako dělat kluk, že kluk žádá holku a ne opačně? No promiň, já už jsem to ale nemohla vydržet, víš? No tak, budeme hezky spolu.
spolu. Ty jo, Mio, normálně bych se asi jako rozmýšlela, ale ty jsi fakt úplně skvělá, hlavně strašně hodná. Tak víš co? Ano, říkám, že jo. Jupi, super, tak zůstaneme hezky spolu, paráda. Tak, a je vymalováno, konec džunglusový máme, to už říkám rovnou. Ty jo, super, paráda, hnedka to budu říct mámě, jo. Ne, počkat, tak to ne, jak to myslíš? Nikam nepůjdeš, teďka už seš můj. Počkej, ty jsi jako zamčela. Hele, Mio, počkej, jo, kde jsou zadní dveře? Ty jsou taky zamčený. Počkej, já bych to jako chtěl říct mámě, že jsme se vzali nic jinýho, pak zase půjdu zpátky za tebou. No to jo, jo, to ti určitě budu tak věřit. Ona tě nějak překecá, radši mi dej pusu. No, ale to je jako všechno. Hele, Mio, prosím tě, už tě pus. No, žádný takový. Tak, a teďka budeš dělat, co ti říkám, jo? Počkej, jak to myslíš, jak před chvíli to byla svoboda, mohl jsem si dělat, co chci, a teďka mi to zakazuješ? No, a to jsme ještě nebyli rodina, teď už jsme rodina, teďka mi hezky patříš. O čem to mluvíš, jaká rodina? Aj, asi se vhájí. Hej, Ninjo, nevidíš, co se tam děje? Hezky všechno odposlouchávej. No, nevím, jestli to teda pomůže. Zatím přijdeš, že džungli má vymalovaný. Hele, Mio, já vím, že nemáš ráda džunglusovou mámu, ale aspoň Erniemu jsem to chtěl říct. Ten je na tyhle věci dost citlivý a bude rád. No jako s tou mrtvolou, no tak za to tě už vůbec nepustím, to je divný, hele. Teďka si běž hezky nahoru, aby si hledat práci, ať se hezky staráš o domácnost. Co, práci a já? Já neumím pracovat. A dobře, jdu nahoru, ale to je horší než s mámou. Mama mi taky přikazuje, ale tady Mia je teď ještě přísnější. Nevím, jestli to manželství nějak jako nevlezlo do hlavy. Navíc jsem to asi nějak přehnal. Jakož jsme mě to, ale těším se na chlebíčky. Ach jo, nemůžu si najít žádnou práci. Když bych měl najít někde místo, se kocud zmizet, jo, a to co nejrychleji. Počkat, mám nápad. Když tady přece je skrytá místo, tady se dá krásně probugnout a mohl bych nějak odsud vypadnout, ale nevím teda vůbec jak. Tady bych se minimálně mohl před Mio schovávat. Džungli, kde seš? Hledám tě, kulíčko. No dobrý, a už mě hledá. Ještě, že jsem tady schovaný v té skryté místnosti, já se bojím. Nejsem na tohle prostě stavěnej, mám být doma a hrát Roblox a ne se tady nějak ženit a nějaký rodinný záležitosti. Ne, džunglísku, a mě se udělalo hrozně špatně, prosím tě, pomoz mi. A sakra, jako fakt je špatně. Počkej, už ti jdu pomoct, jsem super hrdina. Co to? Ty jsi mě podvedla. Ne, promiň. Co to? Tak, a půjdeme hezky na svatbu. Mio, to ne. Já tě mám rád, nemůžeš mě nutit. Ne, já tě nenutím, jenom ty nevíš, co chceš, neboj. Mio, už mě pus. Ne, džungli, máme hezkou svatbu, mám krásný šaty, tak toho ne. Už jsi řekl ano. No, to jsem asi neměl říkat, asi jsem to trošku přenal. Jako Mia je hodná, ale ten smajlík mluví za vše. Ajajaj, no jo, toho jsem se bála. Žádný chlebičky, no tak to bude oprus. No tak Mio. Jo, a Mio, nepřijde ti divný, že jsou tady jenom tvoje kamarádky a z mé rodiny tady není nikdo? Ne, džungli, to je v pořádku. Tvoje rodina mi všechno jenom překazila. Tak, teď už si řekneme jenom ano a jsme svý. Ach jo, a co když řeknu, že ne? To by si přece neudělal, viď? Ne, určitě ne. Já budu hodnej v klidu. No tak vidíš, tak řekni ano. Dobře, ano, beru si. Tak je to, my manželé, haha. Ach jo, to je konec. Ne, mladý, tohle je začátek. Tohle bude peklo. Ne, tak co, jak se ti to líbilo, ta svatba? Jo, úplně fakt parádní, sice jsem si nemohl rozhodnout, jestli řeknu jo nebo ne a počkat. Moje mývlovské superschopnosti zrovna zaznamenaly nebezpečnou aktivitu. Hele, Mio, zůstaň tady, ať se ti nic nestane a já jdu zachraňovat, jupi. Ne, stop, počkej. Co? Mio, však se podívej na ten dům, je celý v plamenech. Není čas teďka přemýšlet o nějakých blbostech. My jsme teďka manželé a jsme prakticky rodina, takže pojď hezky domů, už nezachraňuješ. Co, ale já jsem přece super mýval, já musím ochraňovat, mám super hrdinský oblek. No, teďka teda jako moc ne. No právě, nejlepší by bylo, kdyby si byl jako člověk a ne mýval. Necháme tě přeoperovat, jo? Jakože bych nebyl mýval a člověk, já nechci být člověk, já jsem rád mýval. No, o tom ty ale nerozhoduješ, pojď hezky domů. Co? Tohle snad není možný. To mám jako zahodit superhrdinský oblek, nebo co? Aha, to ani nemusíš. Už dávno jsem ti ho vyhodila. Děláš si srandu? Ne, to je podraz. Já se chci rozvíst. Aha, tak to teda nechceš. Pojď hezky dovnitř, slyšíš? No, dobře, Mio, hlavně teda nestřílej. Bez toho obleku nevím, jestli by mě moje superhrdinské schopnosti fungovaly, ale trošku mě děsí ten barák, když to je fakt v plamenech. Aha, dáme si kakao a všechno bude v klidu, nebo já pojď si najít tu práci. Ona ze mě dělá nějaký rodinný typ, ale já mám rád prostě akci a Roblox, nic jinýho. Tak, a měli bychom se začít bavit o dětech. Počkej, jak to myslíš? Jupi, mami, tati, to je super, mně se to líbí.
Mio, nechci ti jako do toho nějak kecat, já vím jako, že je tady asi teďka vůbec úplně nerozhoduju, ale či je to děcko? Ale Džunglí, to je naše dítě, a sice jenom na zkoušku. Mami, tati, co budeme dělat? Jaký dítě na zkoušku? Jak to myslíš, jak my máme teďka cestovat a dělat nějaký šílenosti, ne tohle? Na čem to mluvíš, my se hezky usadíme a budeme v klidu. No a já už chápu, proč máma zavřela do té jeskyně, pomoc! Džunglí, to není všechno, já jsem chtěla dvě děti, za chvíli přijde ještě jedno. Já budu mít brášku! Ale ne, sestřičku! Počkej, co? O čem to mluvíš? Jupi, tačko, já už jsem potřeboval zrovna pochovat je! Ach jo, není to děcko nějaký postihlý? Však co to má s rukou, ježišmarja? Aha, to já tak umím, to je můj talent! Vyhazovat si ruku z kloubu! Však já jsem na tohle ještě dítě! Tati, pojď si rád, pojď si rád! Ale víš co, tady počkej. Hele Miu, já si na chvilku musím jít ven, jo? Aha, ty půjdeš ven jenom pod mým dozorem a až já řeknu, jo? Takže budeš poslouchat. Já jsem ta vaše holčička, dobrý den! Tohle je naše to druhý dítě? Jo, je, a je teda nějaký přerostlý, a tak co? O koho se chceš starat? Miu, určitě o tuhle holčičku. Hele holčičko, pojď si hezky rád nahoru, jo? Mám tam počítač, budeme ho spolu opravovat. No tak jo, super! Na Džungli, vidíš, jak jsme pěkná rodina. Já se jdu starat o toho chlapečka. Ňam, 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 to je tak dobrý uplizovat zem. Když ten je zrovna nějaký divnej. Mami, co tady děláš? Pojď rychle nahoru. Ty jsi mě přišla zachránit. No, to mě ani nenapadlo. Já jsem se tě chtěla spíš jako vysmát. Mami, musíš tě odsud dostat, teď to je šílený. Já jsem nevěděl, že mi je tak přepne. Ale dělají všechny ženský, když si je vezmeš. Jo, aha, tak proto ty bydlíš sama. No jasně, jinak bych taky nebyla v pořádku. No, že bys byla nějak v pořádku. No dobře, mami, musíme odsud vypadnout. Hej, já ji zabavím a ty zraneš, jo? No dobře teda, hlavně pomalu. Tak, mami, a teď ti zkuste to nějak zabavit, ale musíš jako dítě. Já neboj, to už jsem promyslela. O, Marunko, děťátko bude kadit. Ježišmarja, no jo, tak hele, on jsem to držela. A co to? Ježišmarja, naše podlaha. Jsem nevěděla, že jsou to takový starosti. A dobrý, mama zatím zabavila mi ju, i když teda nějakým nechutným. Ježišmarja, dobrý, padám odsud a to rychle. Au, no tak to byla dobrá šlupka. Aha, o tohle si teda jako starat nebudu, fuj. No tak to vyšlo, určitě si kupujte Džunglesův merch a Džunglesnička CZ.